Ahoj, já vás vítám u svého videa, které je zaměřeno na to, jak hrát flageolety. Měl jsem tu dotaz ohledně flageoletů a rád bych to té osobě a všem, co o tuto techniku máte zájem, rád vysvětlil. Co vůbec flageolet je, si klidně předem najděte na internetu, ať o tom něco málo víte. Já to přesně tuto definici taky nějak neznám, ale jenom ty pravidla, jak toho zvuku docílit, a ten bych se vám rád snažil vysvětlit. O co flageoletu hlavně jde, je, že všechno spočívá v pravé ruce. Ten zvuk docílíte tím, že normálním mrknutím. Máte takovýhle zvuk. Ale flageoletový zvuk je tady ten. Pak se to taky využívá hlavně často v tom, když strunou vibrujete. Tento tón taky můžete měnit podle toho, jak strunu prodloužíte, natáhnete, a taky tohle má své kouzlo v určitých písničkách a taky tu hru zpestřuje. Si taky ukážem. Tak, a teď jak na to? Jak jsem říkal, všechno spočívá v pravé ruce. Jednoduše, mrknutím trsátka nedocílíte tento zvuk. Ten zvuk docílíte pouze tak, že za mrknutím trsátka sedete ještě palcem po struně. Musíte rychle, jinak vám to nepůjde. Samozřejmě, jednou se vám to povede, nepovede. Budete zkoušet, ale o tom to je, nic nejde hned a všechno chce čas a trpělivost. Prostě všechno je to jenom v pravé ruce, že trsátkem brnknete a zatím hned si jdete trsátkem. Ono nejde to tak na čistém zvuku, trochu to tam slyšet je, ale není to ono, to vám taky ukážu. Je to tam nějak znatelně slyšet. Všechno je, hlavně to je u toho zkreslené. Takže to je jedna věc, na co se musíte vyvarovat, když byste to zkoušeli u čistého, tak vám to nepůjde. Musíte mít zkreslený, tam to slyšíte znatelně. A zkoušet, hlavně to má význam v tom vibrování té struny, kde si ten zvuk taky můžete podle toho, jak tu strunu natáhnete, trochu upravit. A prostě všechno je to hlavní v pravé ruce, čím ten zvuk docílíte. Brnknout trsátkem a zatím prostě palcem se dotknout struny rychle, ne úplně utlumit, jinak vám to pak nebude dělat zrovna dobrý zvuk, ten, který potřebujete, ale prostě rychle brnknout a zatím palcem se dotknout té struny. Mně tohle jde do nějak 12. 15. pražce, pak už je to celkem problém. Možná hlavně u basových strun mě to jde v pohodě. Možná je to tím, jak jsou ty nejtenčí struny hladké, tak tam je trochu problémovější, a basové strany, jak jsou opředěny kola ještě drátkem, tak je to přece jenom možná v tomhle. Nevím, nikdy jsem to úplně přesně neskoumal. Samozřejmě, vy co o tom něco víte, můžete když tak nějaké info podat. Rád se o tom něco dozvím. A já doufám, že jsem vám to nějak trochu vysvětlil. Samozřejmě těch videí najdete o tohle vysvětlení možná hodně, nevím. Každé to vysvětluje nějak jinak, každé vám to podá jinak a od každého si vezměte něco. Já doufám, že to teda bylo vše, že jsem vám to nějak vysvětlil. Kdybyste měli nějaké připomínky nebo chtěli něco vysvětlit, pokusil bych se, když to bude v mých celách, nějak ukázat
A tak to by snad bylo vše. Děkuji, že jste video zhlédli. A někdy příště. Čau.